Ahoj, já jsem Ondra Kozák a v tomhle videu řeknu něco, co si myslím já o kapodastrech, konkrétně těchto. Začnu tím, co je to kapodastr. Pro nás kytaristy je to docela užitečná pomůcka, která nám pomáhá transponovat, ale pokud si myslíte, že ho používáme jenom proto, že neumíme všechny akordy, tak to není proto. Důvod, proč používáme kapodastr především, obzvlášť v akustických žánrech, je ten, abychom využili co nejvíc prázdných strun, protože zvuk prázdných strun v doprovodu je to, co se nám na doprovodu líbí. No, takže jinak prostě bude znít doprovod v B-dur. Jakože dá se. A když si dám kapodastr, jak mi to všechno hezky zvoní, jo? Můžu dát kapodastr i sem. A zase ten doprovod má trochu jinou barvu, takže důvod, proč používáme kapodastr, je zejména proto, že si chceme hrát, chceme experimentovat s různou barvou doprovodu pro různě zabarvené písně. Myslím tím teďka pocitově zabarvené písně. Některé písně jsou optimistické, tak si dám třeba kapodastr, abych měl polohu, řekněme, C-dur. A některé písně jsou třeba romantické, tak si ten kapodastr sundám. Bez kapodastru. Obě dvě ty tóniny byly teda E-dur, akorát jednou z pozice C a jednou z pozice E. To by stačilo o teorii. Pojďme se podívat na ty kapodastry, které mě se tady nashromáždily za těch pár let, co hraju. Začnu kapodastrem, který vyrábí firma Dunlop a nejradši na něm mám to, že jsem ho dostal zadarmo. Já ho používám jako držák na sluchátka, že si ho takhle dám na stůl a tady si pověsím sluchátka. Ale funguje i jako kapodastr. Myslím, že stojí okolo 500 a funguje, ale co mi na něm vadí, že tam nejde nastavit síla přítlaku na struny, což znamená, že se po nasazení kapodastru kytara malinko rozladí, ne že by se rozladila, ale budu muset doladit přinejmenším basovou strunu, abych vlastně nehrál na rozladěnou kytaru. Protože když ten přítlak je moc velký, tak ta struna se prohne hodně a tím pádem se trošku víc napne a zní maličko výš, než by bylo potřeba. Docela dobrou ochranou proti tomuhle je používat kapodastr tak, že ho dáte co nejblíž k políčku. To u většiny kapodastrů pomůže k tomu, abyste nemuseli dolaďovat, ale u tohohle to pomůže jenom trošku. Mnohem radši mám kapodastr Sharp, který mám už strašně dlouho a furt funguje dobře. Takže asi je to dobře vyrobený kapodastr. Stojí, myslím, tak nějak podobně a rozdíl je v tom, že můžu kontrolovat sílu přítlaku tady tímhle s tím šroubkem, kdy nastavuju vlastně to, jak moc velká bude mezera tam, kde mám teďka ty prsty. Takže když hraju ve vyšších polohách, kde mám širší krk, tak ten šroub trošku povolím, aby ten kapodastr tlačil méně na struny. Už tak nějak mám cit ohrát v ruce, kdy jak moc velký má klást odpor na to, aby mi to nedrnčelo. Ještě málo. A zároveň, aby to nebylo moc, aby mi to nerozlaďovalo kytaru. Tenhle kapodastr maličko taky musím vždycky doladit tu tlustou strunu, se mně zdá. A nevím, jak je to s tím materiálem té gumičky, ale mám pocit, že líp maličko funguje, když tam je tvrdá guma než tato gumička. Ale řekl bych, že je to dobrý kapodastr. Pak tady mám další typ kapodastru, který na rozdíl od toho Sharpu, který se nasazuje poměrně dost rychle, ale taky se dost rychle ztrácí. Mám tady druhý typ kapodastru, který se nasazuje trochu pomaleji, ale tím, že ho můžu nechat na kytaře, tak ho nestratím. Ne do každého futrálu se to vleze, ale některé futrály na toto místo mají, aby se tam ten šroub vlezl.
Kaporastry tohohle typu těch najdete na trhu spoustu, tohle konkrétně je novinka od výrobce nástrojů a kaporastru Petra Hlavatého a líbí se mi na něm, že jednak, že není tak drahý jako konkurenční kaporastry a taky, že je krásně zpracovaný, má tvrdou gumičku a je lehký, je z nerezové oceli. Protože předposlední kaporastr, který tady mám, je česká klasika, bych řekl. Je to kaporastr Holoubek. Je to úplně stejný princip, bych řekl. A jsou tam drobné rozdíly, například v materiálu. Kaporastr Holoubek je z mosazy, a ten je z nerezy, takže ten mosazný je trošku těžší. A taky se mi zdá, jak je tam ta gumička gumová a ne ta tvrdá bužírka, tak že malinko ten tón je méně zvonivý s tímhle kaporastrem, ale rozhodně bych za to nedal ruku do ohně. Na druhou stranu na tady tomhle Holoubkovi se mně líbí, že už ho mám taky nějakou dobu a je dost robustní. Řekl bych, že je to dobře slicovaný, není tam žádná moc velká vůle v tom kloubu a tady stoupání toho šroubu je trochu větší třeba než tady u toho, takže mě to relativně zabere třeba o zlomek sekundy míň ho nasadit, ale zase musím být citlivější potom v tom dotahování, jo, protože snadno to přeženu s tím dotahováním. Zase když dám kaporastr třeba na třetí pole, tak s Holoubkem moje kytara zní takhle. S kaporastrem Hlavatý zní takhle. Mám radost, že ani jeden z těch kaporastrů nějak zásadně nerozlaďuje kytaru, takže i když trošku trvá ho nasadit, na rozdíl třeba od šabu, tak zase ušetřím čas s tím laděním. Když ho dobře nasadím, to znamená těsně za pražec, aby se struna ohýbala o pražec a ne o kaporastr, když to tak řeknu, tak potom nemám skoro žádné ladění. No a na závěr jsem si nechal jednu kuriozitu, to je kaporastr, který se jmenuje Glide Capo. Tenhle kaporastr jsem taky dostal, díky Dítře, trošku se to bojím dát na kytaru, ale když se to tam nakonec dá, tak je patent, který umožňuje během skladby změnit polou kaporastru. Akorát musíte trefit přesně. Tenhle kaporastr moc muzice neprospěje, protože kytaru dost rozlaďuje, jak ta pružina má pořád stejnou tuhost. Navíc se ho prostě bojím používat. Vypadá to trochu jako mučidlo, ale není drahý, stojí okolo 500, myslím, takže jako finta pro pobavení, anebo fakt možná máte nějakou písničku, kde se vám bude hodit prostě tohle by šlo asi nacvičit. To je asi tak všechno, co si myslím o kaporastrech, které v tuhle chvíli mám. Řekl bych, že mezi nimi není nějaký strašný rozdíl až na výjimky. Si myslím, že si vyberete. Není to až tak o tom, který kaporastr použijete, ale abyste věděli taky, jak ho použít. To znamená trochu se vyznat v transponování na kytaře, abyste věděli, že pro tóninu E-dur můžete například kaporastr použít na druhém pražci a hrát v D-dur, na čtvrtém pražci a hrát v C-dur a tak podobně. A taky častá chyba je, že kaporastr nedáváme dostatečně blízko k tomu pražci. To nám ušetří strašně starosti s dolaďováním kytary. Možná pro některé bude hrát taky roli to, že některé ty kaporastry trochu méně překáží ruce, třeba tenhle nepřekáží skoro vůbec, ale můj oblíbenec to teda zrovna není. Takže vám přeju veselé kapování.